Ahoj lidi, čau, Mracha dneska nepřijde, nevím proč, ale budeme si dát challenge a uvidíte. Dávejte zase o 100 lajků. Nejdřív si dáme, nejdřív si dáme břevno. Takže tady tohle celé. Pokud to nedám, mám trest a mám si dát a dám si jedno kolečko. Ne. Nevadí lidi. Lidi, nevadí, nedal jsem to. Moc dolů. Mám 5 pokusů, už jsem 2. Už jsem 3 ztratil. Nevadí lidi, já si to budu plnit. Lidi, tak můžu jít plnit. No to hotový. Už? Tak brácha se rozhodl, že teda přijde. Čau lidi. Já tady plním dřevna, nebo jak to říkáte. To nepovede, ne? Jednou se mi to nedaří. Takže... Jo, je tam! Plněno! A co vlastně děláš? Já bych chtěl ukázat nůžky. Můžu? Jo, tak. Já vám natočím, jaký umí brácha nůžky. Umí je fakt luxusně. A to nevadí, ale on je umí líp. On to umí asi... Umí to líp, ale... Já se musím rozcvičit. On se potřebuje rozcvičit. Jinak mu to nejde, mně to třeba jde i bez rozcvičky, protože někdo to tak má. A napište, kdo jste fotbalisti, tak napište, kdo je teď nejlepší pravý křídlo. Tak třilej. Dobře. To byla dobrá rána, jak jste viděli asi. Tohle to bude kratší video než ta FIFA dneska, protože aby to, no prostě to tak jsem, aby to bylo kratší. Některý budou další a některý kratší videa, takže my hrajeme za FK Chlumovec nad Cidlinou. Dobře.
Dobrá rána. Půjdeš mě teď točit ty? Půjdeš mě teď točit ty? Tak jo. Viděli jste krásný gól z Rembufliku? Je obránce, takže... Pojď, můžeš. Počkej, já ti ho podám. Nevadí. Já se jdu pro míč. Fám jako... Že... Jo, a mimochodem nás trénuje Karel Zelinka ze Slavie. Samene, můžeme se jít přesunout na centry, jestli chceš. Chceš centry? Můžeme. Samene, pojď dělat centry. Pojď dělat centry. Co? Cože? Máš to vyplý? Nemám.